Vítám vás u dnešního tricktipu. Já bych vás chtěl představit náš nejlepší fingerboard park. Tady vidíte profesionální raily. Made in Germany. Tady takovou krásnou trubku. A tady fingerboard plat. Pojďte se kouknout. Vidíte? A teď bych vám chtěl předvést, jak se na tom jezdí. Tak. Základní trik je olí, který se naučíme dneska. Pojďte sem. Nejdu. Olí. Postavení na olí, přední prst před šroubkama. U mě nejsou šroubky vidět. Což je trochu blbý možná. A zadní prst doprostřed patky. Olí uděláte tím způsobem, že ťuknete zadním prstem do patky a předním prstem vytáhnete dopředu a dopadnete. Vypadá to asi takhle. No tak takhle přesně jde. No, tak to by možná stačilo na začátek. Další triky si ukážeme příště. No, to... Jo, teď to bylo skvělé. Jo, best is, no, jak tam říct, já se fingerboard klub, no. No, Sláva, konečně. Tam nebudeš dávat, ale. No, jasně, nebudu. Neboj, nebudu.